krásný adventní podvečer, milí rodiče, babičky, dědečkové, sestry, bratři, bratranci, švagrové, tetičky, zeťáci, strýčkové, kamarádi. Já jsem ráda, že to tady je dneska takové rodinné. Vítáme vás na dnešním vánočním koncertě Polabinské Zušky. A jako první jste slyšeli náš soubor nejmenších houslistů. Můžu říct, že koncert vánoční je pro naši Zušku tradiční, protože vánoční koncerty pořádáme každoročně a již podruhé je to v těchto prostorách. Aspoň se sem všichni vejdeme teda. A takže se dá taky už mluvit o tradici. A protože k Vánocům tradice samozřejmě patří, rádi bychom zavedli i další tradici, a tou je dobročinnost. Naše škola pořádala charitativní akce již několikrát, tak proč třeba neudělat z této dobročinnosti i novou vánoční tradici? A protože každá tradice musí někdy začít, začínáme právě teď. Výtěžek z dnešního vstupného, z našeho koncertu, a nejen ze vstupného, ale i z prodeje uměleckých děl našich žáků, které můžete zakoupit nahoře ve vestibulu. A nebude to jen prodej, bude tady i trošku pestřejší program. To chci doplnit teda, během večera provedeme aukci obrazů, kdy budete moci jako přihazující si obrazy zakoupit prostřednictvím teda té aukce, a to potom vysvětlíme v průběhu večera. Každopádně určitě vás zajímá, komu bude dnešní výtěžek směřován. Jedná se o jednu mladou, úžasnou 14-letou slečnu, ke který osud nebyl tak laskavý jako k většině z nás. Jmenuje se Miška a vy ji budete moct vlastně podpořit tím, že a její rodinu, že koupíte díla, která se tady nabízí. Za chvíli se o ní dozvíte víc, ale to necháme až po výkonu tady dalšího souboru Zobčertína. Thank you.
tak to bylo z Občertýno. My bychom vás chtěli poprosit, teď vidíte, že vlastně končí jedna produkce, začíná nová a teď je ten vhodný okamžik, kdy otevřít dveře a přicházet nebo odcházet ze sálu, protože pokud se tak děje během produkce, tak to samozřejmě ruší nejen účinkující, ale i zbytek publika. Chtěl bych říct si, že záštitu nad dnešním vánočním koncertem převzal pan polabínský starosta Radek Hejný, který vás tímto zdraví. Bohužel se koncertu nemůže zúčastnit, ale přeje nám všem krásné svátky. A pan starosta také symbolicky vlastně započal tu naší veřejnou sbírku tady, kterou pořádáme tím, že už si stihl zakoupit jednu grafiku z výtvarného oboru. Teď bych poprosil teda kolegyni Kláru, aby k nám na jeviště pozvala maminku Myšky, paní Hlaváčkovou. Můžu vás? Paní Hlaváčkovou. Tady je paní Hlaváčková, pojďte za námi. Já vám teda půjčím mikrofon. Takže já vás tady moc vítám mezi námi. Myška nemohla dneska přijít, ale já bych byla moc ráda, kdybyste nám vlastně trošku přiblížila ten její příběh. Já bych vám chtěla moc poděkovat, že jste přišli. Jak slyšíte, tak ani já nejsem úplně OK, takže Myška má rýmičku taky, bohužel, řádí to všude, takže proto se nemohla dostavit, jinak by si to asi užila, protože muziku miluje. No, příběh její 14 let bojujeme všichni, ale doufáme, že to všechno dobojujeme a bude líp, takže peníze půjdou buď na doplacení rehabilitace, a nebo na doplacení genoléčby, kterou snad můžu prozradit, že snad příští rok klapne, ale ještě ten nevím. Já, tak to by bylo úžasný. Moc vám přejeme, aby se všechno podařilo tak, jak plánujete. A myslím si, že Myška, určitě i vy jste velcí bojovníci, protože musí hodně cvičit. A já, co jsem četla na vašich stránkách, tak třeba Vojtova metoda není úplně legrace pro ty děti. Vojtova metoda se u těchto dětí nesmí. Ne. Jo, nesmí, já myslím, že to cvičíte, ale prostě cvičí, rehabilituje a prostě musí posilovat. A jak jsme spolu už mluvili telefonicky, říkala jste, že Myšce je 14. Já mám doma taky 14-letou dceru a taky to s ní pěkně mlátí. Tak jste říkala, že občas je doma docela veselo. Jo, Myška sice, ta nemoc je hodně závažná, ale Myška má hlavu jako relativně v pořádku, akorát, že prostě ten gen, co nám chybí, brání Myšce, chybí prostě dopamin v svých svalech, když se nemůže hejbat, jak by chtěla, jako každý dítě, ale tím, že hlava funguje a pohybuje se mezi staršími dětma a okolí, takže máme veselo, puberta s náma číská, jako slovo nechci, nech ho bejt a tak, jako to jako jeden. Takže je své hlava jako prostě všechny děti v jejím věku. Jo, hlavně je škodolibá, takže... Takže má smysl pro humor, určitě. A mě by teda zajímalo, když tady nemůže být, tady to je dneska hodně o muzice. U nás hraje muzika pořád, někdy mě to už docela leze na nervy, tak u nás třeba jako nejvíc teďka jede Harry Styles. Co u vás? U nás jede všechno, co je možný, ale prostě rytmické písně, ale říkám, vyrůstám mezi dospělejma dětma, dá se říct už, takže jede všechny žánry, ale jako baví i dětské písničky, teď jedou koledy úplně neskutečně, manžel ten už to vypíná nebo odchází, protože už to taky nemůže slyšet dokola a hlavně naše dítě si vždycky jakoby oblíbí jednu a tam může jet furt, takže... Tak víte, dva co? Dny v kuse, úplně. Tak víte co, na čem se domluvíme? My totiž budeme mít z dnešního koncertu asi i video záznam a ty koledy tady jsou, takže potom bychom vám ho mohli poslat, aby se na to Myška podívala, jak to tady bylo. Ona bude moc ráda. Ona jako by se, myslím si, že byla jako zklamaná, že ji neberu, protože opravdu by si to asi užila, ale
situace je taková, jaká je, no, bohužel. Dobře, takže prosím vás, tamhle je kamera, kdo tam třeba můžete vidět, tak všichni Myšce zamáváme. Ahoj Myško, moc tě zdravíme a užij si Vánoce, přejeme ti krásné svátky, přeju krásné svátky i vám. Ondro, já tě ještě poprosím, máme tam pod stolkem, tam mám dáreček ještě takový malý pro Myšku a pro její rodinu, abyste z té naší výstavky tam a prostě z těch obrázků, co tady máme, abyste neodešli s prázdnou, tak tady máte od nás takového motýlka, doufám, že ji udělá radost. Jo, Myška motýlky má ráda. No tak od Barborky Kučerové a od nás všech. Děkuji moc. Děkujeme. No, moc děkuju taky. Tak jo, děkujeme. Krásný večer. Ano, a už sem přichází smyčcový soubor. A co bude hrát, máte v programu. Thank you.
to byly smyčce a nyní už se teda dostáváme k slíbené dražbě. Já poprosím asistentku Kláru, aby nám předvedla dražený obraz. Klára bude takhle mezi vámi tady procházet a vy se budete moci podívat. Jedná se o dílo, které je nazváno Zátiší s tykvemi. Autorkou je mladá umělkyně Lenka Čermáková. Toto dílo bylo v archivu výtvarného oboru a nyní je teda k dispozici naší dražbě. Já teda k dražbě řeknu ještě nějaká technická pravidla. Dražba bude probíhat tak, že vyvolávací cena jednoho díla bude 300 korun. Vy můžete přihazovat, samozřejmě vždycky výše, zaokrouhleme to na 100 korun. Kdo bude chtít tedy k dílu přihodit svoji částku, tak by se měl tedy nějakým způsobem přihlásit a tu částku nám sdělit, takže nahlas vykřiknout pravděpodobně. Přihazovat smí tedy kdokoliv starší 18 let, kdo je příčetný, svéprávný a vlastní, pokud vlastní dům v osobním vlastnictví, je to výhodou, protože se docela často stává, že dražba je adrenalin, že jo? Je to soutěž, prostě snažíte se porazit toho vedle vás, takže prostě se do toho lidi začnou vcičovat, začnou šílet, jo, a začnou přihazovat částky a často potom na konci té dražby zjistí, že je ani nemají vlastně, jo, tak potom musí prodávat ty nemovitosti třeba. Tak doufám, že se k tomuhle dostaneme tady. Takže budeme zaokruhovat na ty stovky, výjimkou je teda, když někdo půjde all in, jakože vysype všechno, co má, včetně drobných, spočítá to a bude to třeba 350 623 korun, takhle by to taky mohlo být. Tak přistoupíme k dražbě tedy. Vyvolávací cena je 300 korun. Je tady nějaký zájemce, který je ochoten zaplatit tuto částku za tento krásný obraz Zátiší s tykvemi? Tak tam máme 300 korun, pán přihazuje 400, ano, pán přihazuje na 400. Pán Koskovaný, tedy říkejte ty částky, že to nemusí být po stovkách, to může někdo prostě utrhnout jako úplně 5000, jo. 500 teda, tak. 500, máme 500 za obraz. Tak pokračujeme dál, že jo. Tam 600 vidíme, ano, krásný příhoz. Potom teda obrazy budou k dispozici po koncertě tam nahoře u toho, dostanete je v deskách. A tam proběhne i platba teda. Takže zatím máme 600, tak se tak rozehříváme postupně, koukám. Obraz s tykvemi. 600 máme jednou, poprvé. Už nikdo nedá. Pán tamhle v černé košili. 800. Tak to je teda slovo do pranice, takže tady z mého pohledu pravá strana zatím vede, tak jak na to odpoví tady levá strana. Prostředek ten už máme za sebou, ten teprve čeká. Tak tady levá strana. Tak. Je to takové rozehřívací kolo, ještě budeme mít dvě dražby, samozřejmě kvalita obrazů bude neustále stejná, protože to jsou výborná díla našich žáků. Každopádně, abyste si nemysleli, že to je hodně peněz, protože třeba, jak jsem říkal, tenhle ten obraz namalovala Lenka Čermáková, která je momentálně třeba mladou slečnou neznámou, ale vy třeba za 60 let zjistíte, že ten obraz má cenu 1,5 miliardy, že jo? To je jako možný, že jo? S inflací samozřejmě. Otázka je, co si za 1,5 miliardy koupíte za 60 let, že jo? Takže to necháme takhle. Pán v černé košili, prodáno za 800 korun. Děkujeme. A tedy technická poznámka. Obraz budete mít až po koncertě v deskách a můžete ho potom zaplatit. Prosím, neodcházejte před koncem. Tak a nyní už pokračujeme v hudebním programu. Thank you.
Děkujeme našemu kytarovému orchestru. Nyní bude následovat zhruba 15-minutová přestávka, kterou můžete právě využít k pořízení nějakých výtvarných artefaktů, vánočních dárků a užijte si to, určitě něco vyberte. Upozorňuji jenom na to, že ceny uvedené u jednotlivých výtvarných děl jsou minimální. Hezký zážitek.
Thank you.
Tak potom, co zahrála arabská hudba, tak mi to připomnělo takový ten arabský bazar, že tam prostě ti prodejci arabští lákají ke svým stánkům a pořvávají na ty turisty, ať si jdou koupit to jejich zboží. Tak já jsem zase zpátky a máme tady druhý díl naší aukce. Moje krásná asistentka Klára právě přináší další kousek do naší dražby. Toto dílo se jmenuje Bílé zátiší, neboli také Papírové zátiší. Na obraze je stvárněn list papíru různě složený. Toto dílo samozřejmě se nejlépe bude vyjímat ve funkcionalistické vile. Letos máme tedy rok Josefa Kočára, který vlastně ten funkcionalismus na sklonku své kariéry do Čech také přivedl. Takže pokud vlastníte funkcionalistickou vilu, je to ideální doplněk do vašeho obýváku. Samozřejmě, kdo nemá funkcionalistickou vilu, tak jenom chtěl bych říct, že funkcionalismus pracuje s betonem, že jo, s tou strohostí, což nalezneme třeba i v panelovém domě, podobnou strohost betonovou. Takže vlastně tento obraz by se hodil i do panelového bytu. Samozřejmě, jelikož je bílý, tak vlastně nevyžaduje žádnou jako barvu, ke které by se hodil. Hodí se ke všem barvám, takže klidně i k cihlové zdi se hodí. I k dřevěné zdi by se hodil. Autorkou tohoto obrazu je mladá umělkyně, slečna Soňa Hromuláková, které se už dneska přezdívá pardubický Picasso. Takže určitě jako investice to je výborné do budoucna. Je to vlastně investiční obraz, dá se říci. Takže bychom mohli po tomto krátkém úvodu začít s vyvoláváním. Vyvolávací cena je opět 300 korun. Já jsem nesouhlasil, chtěl jsem začít na 20 tisících, ale bohužel jsme se dohodli teda, že dáme šanci i těm panelákovým dražebcům. Takže prosím, 300 korun. Má někdo zájem? Vidím tamhle. Já totiž nevidím úplně dozadu, já jsem krátkozraký. Vidím 300 korun tady. Paní v modrých šatech, 300 korun, tím začínáme, že ano, takže pojďme pokračovat. Je tady někdo all in? Tak, připomínám, že tato sbírka je dobročinná, takže peníze, které vybereme, poputují na léčbu malé myšky. Tak, máme 300 korun poprvé. Někdo pan v černém, to by se hodilo k těm tykvičkám. 400 korun máme, ano, už se to rozjíždí. 500 korun, ano. 700 korun, ano, ano. Blížíme se magické hranici 800 korun. 800 korun a už se blížíme magické hranici 1000 korun. To už by bylo nečekané. Pojďme do toho, ale kdo dá tisícovku? Tamhle vidím malou holčičku, ty, tobě není 18, ještě ty nemůžeš, já vím, že by se zapojila, ale až za takových 15 let přijď. Takže máme 800 korun zatím. 800 máme. Ano, ano. 800, to vypadá, že to tady je takový limit dnešního večera, nebo se to chystáte až na tu poslední, to vám teda prozradím, poslední obraz bude Zátiší s dýněmi, to je samozřejmě asi většina z vás čeká na tento obraz. Kolegyně, která nerozumí umění, mi říká, že to jsou mandarinky, ale to si vůbec si neposlouchejte, ona tomu nerozumí. I když je magistr umění, já jsem taky magistr umění, takže v tomhle tom jsme si kvit. Takže 800 korun poprvé, 800 korun podruhé. Máte poslední šanci koupit si toto krásné bílé zátiší, vkusné samozřejmě, jako investiční obraz. Jednou vám pravnoučata poděkují, až to prodáte za tu miliardu, že jo?
nebo oni, až to prodají. Takže myslím, že tímto paní v modrých šatech se stává majitelkou tohoto veledíla. Děkujeme, že jste se zúčastnila. Tady za námi přestavba vypadá, počítají židle. Gratulujeme. A už nám přichází hudebníci, takže necháme je usadit a začneme.
spěchám zpátky na pódium, protože buď jste rozprádění, dokud máte ten život v sobě ještě takový, tu krev rozbouřenou, by se to přeneslo i do té dražby, jo? Tak poprosím vrchol našeho večera dražebního. Jedná se tedy o obraz, který má dvě verze názvu. Pro někoho s logickým myšlením by to pravděpodobně bylo Zátiší s dýněmi. Pro člověka, který se spíš řídí emocemi a svými chutěmi a preferencemi chuťovými, že jo, Kláro, tak to by bylo Zátiší s mandarinkami. Samozřejmě za koupí tohoto obrazu si vlastně získáváte dva obrazy. Máte jak dýně, tak mandarinky. V pondělí to můžou být dýně, ve středu mandarinky. Každopádně, autorem tohoto obrazu je žák výtvarného oboru ZUŠ Pardubice, Štěpán Vacík, přezdívaný pardubický Kupka. Cenu tohoto obrazu tak za 60 let bych odhadoval ke 3 miliardám korun českých. Klára to bere teda postupně. My čekáme na jazzový orchestr, těch je ještě víc, než snad tady... Není, ale je to prostě velká přestavba, takže já tady budu dlouze hovořit o tomto obraze, který teda, ať se to nazývá obraz s mandarinkami nebo s dýněmi, tak paradoxem tohoto obrazu je, že na tomto obraze je dýně, potažmo mandarinka, pouze jedna. Je to zajímavé, že ano? Pán tamhle kouká úplně pozorně, jak je to možné. Ten obraz totiž znázorňuje toto ovoce či zeleninu, obklopenou zrcadly, čili v tomto obraze je ještě vlastně skrytý optický klam a takový chytáček. Takže. Prohlídněte si ho všichni pozorně, jiný už nebude v dražbě. Každopádně, až skončí tento koncert a vy budete vycházet ze sálu, tak stále je možnost ještě koupit si grafiky žákům pardubické zušky, kde už teda cena je daná, tam můžete přihodit pouze dobrovolně. Tady vás k tomu donutíme. Tak je to prohlédnutý. Ještě ne, ještě tam ještě lidi se zájmem koukají, tak já řeknu třeba nějaký vánoční vtip, nebo chcete vánoční vtip? Někdo doufal, že na to nedojde, ale tak když vidím ten stav za náma, tak asi vám řeknu vánoční vtip. To se tak stalo u nás v domě, že máme tam důchodce dva a oni jsou takový osamělí, nemají děti, takže ty Vánoce tráví tak ve dvou, že jo, nic moc veselýho. A jednou v lednu byli strašně nadšený, že se jim ty Vánoce hrozně povedly, že tam je úplně narváno. A tak jsem se jich ptal, říkám, jak je to možný, když jste pořád sami, že jo. A oni říkali, no tentokrát jsme tam měli 17 hasičů. Takže tam měli plno. Přistoupíme tedy k dražbě. Vyvolávací cena, chcete začít zase na 300 nebo 800? Tak začneme na 300, ať to prostě má kam stoupat. Tak zeptám se, dá někdo 300 korun za tento nádherný dvojobraz? 300 korun. Pán vždycky začíná. Pak mu trošku dojde dech. Máte pití, už jsem si koupil na druhou půlku pití, abyste mohl křičet i dál, dobře. 300 korun, tak kdo přihazuje? 500 tady už máme. 600, výborně. Pan se nehlásí, pan se drbe. 700, výborně. Vy si nepamatujete ta pravidla, přihazujeme po stovkách, 750 je all in teda. 750 bereme, to prostě, pořád je to kulatý, že? 800, vy nemusíte přihazovat sama sebe zase, to je jako, to už je prostě
Fakt už paní se do toho zapojila, teď už to tam vře. Tak. Jsme na 800 tisíc korun. Pan v černém tričku, tak teď už to půjde jenom po tisícovkách, koukám. To nebylo hlášení se. Taky ne. Tisíc korun máme. Poprvé. Napil jste se, vinen. Nesmíte. Máte manželku tady, vidím. Dobře, takže prodáno. Pánu v černém tričku za 1000 korun. Tak se postavte, udělejte se nám. Orchestr je skoro připraven. Skoro. To vypadá, že budu mít prostor ještě pro jeden vtip, ne? Ne, ne. Takže jazz band za malý okamžik. Thank you.
jsou jen to samé. Člověk na člověka je koukat. Podívejte se na ně, musíte naříkat. Obrno vidí žítka myhlí, domnívaje se, že vyhraje. Klidně seďme na židli, čtěme Bibli, tam to všechno je. Samuelova kniha nám povídá, jak na žida přišla veliká bída. Jak ty bídní, kteří špíní válku bez krvíní, až potkali Davida. Tam šel do války volky nevolky, velké války nesl bratrů homolky. Po chodu se cvičil hodu, dal si pro Tryška příhodu, tři šutry do tobolky. Hej, hej, kam se valej, vždyť jsou malej. Takhle Tadeáša provokuje, David slušně zalutuje, když mu ale obr pravdu dal oči. David se otočí, prakem zatočí. Když začínáš, no tak Tomáš mi zbyl velké, já měl kuráž a jakej byl Samuelova kniha nám povídá, jak na žida přišla veliká bída, jak ty bídní, kteří štění válku vez, byli vidní, až potkali Davida. David šel do války, volky nevolky, z velké dálky nesl bratrů homolky. Po chodu se cvičil hodu, dal si pro Tryška příhodu, tři šutry do tobolky. Hej, hej, kam se valej, vždyť jsou malej. Takhle Tadeáše provokuje, David slušně zalutuje, když mu ale obr plynul do očí. David se otočí, prakem zatočí, když začínáš, no tak Tomáš, ty jsi byl velký, já měl kuráž a jakej byl kolinář. Děkujeme. Thank you.
všichni, děkujeme moc, děkujeme. Všichni přidávali. A my nejsme zaskočení, my jsme si přídavek připravili. A bude to hrozně rychlé, ale hlavní kouzlo toho přídavku je v tom, že budete zpívat i vy. Takže bude písnička, která zdánlivě s Vánoci nemá příliš společného, ale je to jenom první pohled, protože když se na to podíváme trošku podrobněji, tak zjistíme, že bohužel ty Vánoce jsou i o tom cukroví, o těch plných talířích a výsledek toho, jak se o těch Vánocích chováme, může být to, o čem ta písnička zpívá. Takže Peťa si položí flétnu někde, jestli to dáš, a zkusíme. A my jsme si ten text jako úplně lehonce upravili, protože ten originál tam úplně nesedí. Takže band bude zpívat a hrát bude jenom rytmická sekce. Peťo, na. Boky jako dříň, co na plat, když komu ráda jím, co na plat. O lipotu si vím, dobře vím, však za plat, si život osladím, osladím. Noviny pročítám, no to je síla, prý zase přibírám, málo se hlídám. Prostě si prstám, prstám, až do těm lítaj prstá, kašlová na půl. Vodíkem projíždím, labirin cesta, hledal si i krycel, všude je eska. A my jen tyčky, tyčky, sami kvůli myčky, zhubněte si na kot, ale já mám toho dost. Seanci skoro a užijte si.
si Vánoce, užijte si celé svátky, ať jsou sladké, ať je sladký celý váš život. A pokud byste ještě teďka zjistili, že váš Ježíšek nemá všechny dárky, je tam ještě stůl a jsou tam grafiky, obrazy, já už jsem tam taky byla. Mějte se krásně, krásný adventní víkend a nashledanou. Hlavně za rok zase nashledanou.